hlavní motivace byla chodit do práce tvořit. Vytváříme virtuální realitu bez brýlí. Soutěž Nápad roku pomohla pochopit, co motivuje investora k tomu, aby do nějakého projektu investoval. Myšlenka na tenhle produkt mě napadla při cestování, kdy velmi často musím sebou tahat neskladný pár obuví. Nápad roku mi nejvíce pomohl mentoringem. Problém, který se snažíme řešit, jsou ty velké obtíže se čtením. Soutěž Nápad roku nám nejvíc pomohla a se dál docela efektivně posouvat.